samojízdné sklízecí řezačky Big X od Krone jsou odjakživa synonymem pro maximální výkonnost a řezanku dokonalé kvality. A kvalita řezanky se odvíjí od použitého adaptéru. Krone nabízí široký sortiment sklizňových adaptérů pro sklizeň kukuřice. Pro jakýkoliv stroj a jakékoliv podmínky to správné zařízení. Easy Collect. Adaptéry pro sklizeň kukuřice se záběrem od 4,5 do 10,5 metru nezávislé na počtu řádků. Pod názvem se skrývá jednoduchá konstrukce a geniální funkce. Stonky kukuřice jsou střižným řezem odřezávány obíhajícími řezacími noži proti pevně uloženým stupňovitým nožům. Nekonečné oběžné pásy kolektorů dopravují rostliny ke středu, odkud jsou v podélném směru vtahovány dovnitř. To je základem pro vynikající kvalitu řezanky bez podílu příliš dlouhých částic. Tyto sklizňové adaptéry přesvědčí jednoduchou modulární konstrukcí a nízkou hmotností. Nože se brousí sami. Jednotlivé prvky kolektoru lze snadno vyměnit. Easy Collect existuje ve dvou různých provedeních. U dvoudílných modelů se oba díly před přepravou po silnici sklopí kolmo nahoru. K dispozici je šířka záběru pro 6, 8 anebo 10 řádků. Aby bylo dodrženo předepsané zatížení na nápravu, může být potřeba přídavná náprava, která se dá velmi snadno aktivovat a zasunout, aniž by bylo nutné vystoupit. U trojdílného provedení se boční díly skládají do vrstev na základní středový díl. Výsledné rozměry jsou velmi kompaktní, což umožňuje skvělý výhled při jízdě po silnici. Krone X Collect je k dispozici ve verzi pro 8, 10 nebo 12 řádků. Také tyto adaptéry na kukuřici jsou konstruovány jako trojdílné a pro přepravu po silnici se skládají jako sandwich. Přepravní šířka 8 a 10 řádkové verze tak nepřesáhne ani 3 metry. X Collect pracuje jinak než Easy Collect. Obě pracovní operace řezání a transport jsou zde oddělené a probíhají samostatně, nezávisle na sobě. Rychle rotující srpovité disky odřezávají stonky kukuřice, které jsou následně dopravovány samostatně poháněným kolektorem ke středu a podávány v podélném směru do vkládacího ústrojí. Tento princip zajišťuje perfektní vedení rostlin a dokonalou kvalitu řezanky i při vysoké průchodné kapacitě. Srpovité disky s vysokými otáčkami intenzivně rozvlákňují stonky, které se pak mohou rychleji rozkládat. Ideální předpoklad dobré polní hygieny. Podle druhu sklízené píce a podmínek sklizně lze přeřazením převodového stupně v hnacím ústrojí přizpůsobit otáčky žacích srpovitých disků a tím i frekvenci řezání. Párový pohon srpovitých kotoučů je jištěný proti přetížení palcovými přetěžovacími spojkami. Otáčky disků jsou sledovány a v případě přetížení se řidiči zobrazí informace na terminálu stroje. Každý disk má samostatnou pojistku. Každý srpovitý kotouč je uprostřed připevněný šroubem k hnacímu ústrojí a v případě poškození se dá snadno vyměnit. Velké kryty, které je možné snadno rozevřít, umožňují rychlý přístup při provádění údržby. Připojení je velmi snadné. Oběma vodicími kladkami na vkládacím ústrojí se zajede pod obloukový závěsný rám. Pak stačí stisknout tlačítko v kabině a zařízení je zajištěno. Pomocí volitelné rychlospojky se automaticky připojí pohon adaptéru. Otáčky sklizňového adaptéru je možné plynule měnit přímo z kabiny a okamžitě tak reagovat na různé podmínky sklizně. Adaptéry jsou zavěšeny na vodicích kladkách vkládání. Díky třem kopírovacím splazům se mohou optimálně přizpůsobit tvaru terénu. I při velkých nerovnostech terénu je tak sklizená píce vždy čistá. Další skvělou výbavou X Collect je komfortní ochranný kryt pro přepravu s integrovaným osvětlením, který je k dispozici jako volitelný doplněk. Tento kryt zůstává při práci na poli na stroji a dá se při skládání během několika vteřin přímo z kabiny sklopit. Znamená to velké plus pro komfort obsluhy a ohromnou úsporu času při přejezdech z pozemku na pozemek. Z důvodu odlehčení přední nápravy sklízecí řezačky může být pro přepravu po silnici vyžadován integrovaný přepravní podvozek.
Pro všechny adaptéry na kukuřici od Krone je k dispozici čidlo pro navádění do řádku, které spolehlivě vede sklízecí řezačku porostem. Autoscan s optickým snímačem rozpoznává stupeň zralosti rostlin a automaticky přizpůsobuje délku řezanky. Řezanka má vynikající kvalitu i při proměnlivých podmínkách sklizně. Krone Easy Collect a Krone X Collect. Jednoduchá konstrukce, geniální funkce. Pro jakékoliv podmínky vždy ten vhodný sklizňový adaptér.